grill, nigga, keeping it hot. Now watch it spread all through the hood, I'm back controlling the block. Get fresh off the grill, nigga, keeping it hot. Now watch it spread all through the hood, I'm back controlling the block. Takže čus lidi, já jsem Kino Kubark, dneska vás vítám u první série z privátního serveru Metino 2 Goldream. Omlouvám se, že nemám zvlášť účet a omlouvám se ještě, že jsem dlouho nenatáčel, takže se vrhneme do toho, vytvoříme si postavu. Tak. A asi si dáme muže, samozřejmě. A založíme si vara a pojmenujeme si ho Lukino Kubark. Jinak tak to není ten obyčejný server. Jako předělali ho a myslím si, že už teď, jak to? Tak si dáme jenom Lukino. To jde, dobrý. Takže jsme si tady založili účet. Postavu teda. A koukneme se na to. Jinak tak není v shopech, jako jsou v mangy, je to tam pouze do BSK od levelu 70. Tak. Takže se nám to načetlo. Tak, vítáme vás na privátním serveru, to známe. Takže nasadíme si tady věci. Tady zase všechno, má to od začátku hned plus 9. A jak jste si mohli všimnout, je tady nekonečný plášť. Jak vidíte, tak se to tady takhle urovnáme, tohle se dáme do dvojky. Skilly jsou tady hned na P. Vidíte, můžu si klikat, jak dlouho chci. A neubejvá mi to. Což tohle mi docela vyhovuje, jinak XP, jak vidíte, jsou tady docela rychlí, no, jsou tady rychlí. Já vám ukážu, kde se XP, tak doufám, dneska bych to chtěl natočit, tak jen tak provádění toho serveru, jinak budu natáčet dál. Tak si tady uděláme, jinak tak to jde se tady vyexpit až do levelu 30. Což je dobrý, jinak se omlouvám za lagy. Tak. Jinak vyplatí se tady, jak máte Yangy, tak vyplatí se opravdu sbírat, protože jako jsou tady, vidíte, teď máme jenom 261 000. Není to ten bývalý Gold Dream, že jste si tady prostě to nahnali a měli jste 3-4 mega i víc. Tak jinak tak mi pište do komentářů, jaký metin mám zahrát nebo jakou hru mám zahrát. Tak tady si takhle nasedneme na lva, já si ho dám do trojky. Tak je a je tady metin, tak jdem do něj. Dáme se automatický sekání. Tak. Jak jste si mohli všimnout, to už jsem říkal na začátku, že jsou všechny věci plus 9. Dají se tady dropovat kostýmy. Dají se tady dropovat perly. Z perl to si vylepšíte, z BSK si vylepšíte. Teda z brnka, z černý ocely si vylepšíte na z modrý ocely a z potom ještě z nějakého brnka, a to už se nepamatuju, to se omlouvám, já vám to ukážu. Tak. A nebo tak se portneme do města. Jinak je to tady město 1 a dáte jiná Jinza, když jste modré říše. Tak, dobrý. Jsme ve městě, tak. Jak vidíte, už tady máme učitele, dáme si zase tělo. Tak. Jak vidíte, máte tady, nejste obdržel si schopnosti na P. Vidíte, jsou schopnosti na P. Tak, na rozmístění to
Každý má podle sebe. Tak. Já doufám, že nás nezabijou, zase se nebudou vytahovat. Já vám ukážu teda ty obchody. Je, to jsem nechtěl, pardon. Tak, obchodník s výzbrojí. Vidíte, tady máte úplně všechno, vidíte. Jsou tady všechny plus 9, mám takový tušení. Jo, všechny plus 9 i tady šperky, teda helmy. Vidíte, je to tady do BSK, tak se ho koupíme rovnou. Pak je to tady to samý, pak jsou tady štíty, akorát tady, jak jsou plus 6, tak se to vylepšuje přes pomocí kamenů. Tak, tady je to všechno to stejný. Boty. Tak, teď přejdeme k obchodník se zbraněmi. Tady je to zase do jedáku od levelu 75 a to je na válečníky. Potom tady máte obojručné meče, to je tady, myslím, že vytušení do levelu 50, ne, tak 45. Potom tady máte obojruční meče číslo 2 a to tady máte do levelu 75 majzášti. Kdybyste si chtěli vylepšit, tak se to vylepšuje. Třeba na vary, dá se tady udělat runový meč. A vylepšuje se to, já vám to ukážu, musíte si koupit bitevák. Tak si ho koupíme. I vám to vše ukázal, tady vidíte, má věře, všechno je to do 75-ky. Tak, já vám ukážu, že nelžu, jinak dá se to vylepšovat, možná, že vám to půjde pergamentama, jenom do modrého brnění, což je tohle, vám to půjde, vidíte, vylepšuje se to přes perly, tak vám to půjde jenom do tohodle, a pak se to dál do 90-ky XP brnění, jinak maximum level je 105. Tak, potom máme tady bitevní meč, z toho se vylepší Tritonův meč a z toho se vylepší runový, jak už jsem říkal. Není to tady zas, jako vidíte, tady ho zrovna má. Tady má někdo runovej, i to brnko. Tak. Takže já bych to ukončil, nechci to prodlužovat. Zanechte like, sdílejte, popřípadě odběr, jestli jste nedali. A loučí se s vámi Lucky Nokuberk a zatím čau.